Pražský filmový orchestr jediný svého druhu v České republice zavítal 15. března už po 9. do Brna. Příchozí se nejvíce těšili na avizovanou skladbu Jurský park Johna Williamse. Pro diváky dirigent připravil i další pestrý program, zahrnující melodie například z akčních filmů s Jamesem Bondem a Mission Impossible. Rozveselil posluchače hravými melodiemi animovaných filmů Toma a Jerryho a zakončil koncert hudbou irských tanečníků Lord of the Dance. Celý ten repertoár se nám jako líbí, takže zatím úplně výborné. Co bylo zatím nejlepší? Mně se nejvíc líbil asi Jurský park, hned na začátku. Úžasně jako vždycky. My už jsme tu po hodně moc státe, nevím, po kolikáté. A jsme po páté a vždycky je to úžasný. Jak se vám to zatím líbí? No, dobrý, no. A znáš ty filmy? Co, který? Některý, jo. A který? No, Mission Impossible. Melodie z tanečního vystoupení Lord of the Dance byla zařazena jakožto předčasný hold svátku svatého Patrika, který Irové a příznivci Zeleného ostrova oslavují 17. března. Diváci si vytleskali jako přídavek filmovou melodii z boxerského snímku Rocky. Tak mě by zajímalo, jak byste zhodnotil dnešní koncert. Byla to pecka, ne? Zvukově to bylo dobrý, myslím si, že zvukově jsme tady měli dneska to snad nejlepší ze všech těch Brn, co jsme tady hráli. A bylo to super, hlavně prostě moje spotky, tady trombóny třetí a tuba, to byla pecka. Tak já bych se chtěla zeptat, jak se vám dneska hrálo s orchestrem? Hrál jsem výborně, to bylo skvělý, my jsme se to užili, tady s paní Korintovou jsme odehráli, hráli jsme spolu Lady is a Tramp, Golden Eye a bylo to skvělý, super. Tady se mi zpívá vždycky úžasně a zvlášť se mi zpívalo dobře, když mě dirigoval můj syn a moje dcera hraje na tympány dneska, přijela na otočku z Prahy, tak mám velikou radost. Pro televizi Stisk Iva Kubánková, Daniela Pavlničová a Zuzana Rajdová.